Mezmi studenti, dneska se pustíme do druhé maturitní otázky z dějin hudby, kdy jsem si vzal košili, abych vypadal jak big profesor. A vždycky, když bude něco těžkého na zapamatování, tak to slovo, ten název řeknu dvakrát. Prostě budu číst a když něco řeknu dvakrát, tak to není proto, jako že bych zapomněl, že už jsem to říkal, ale proto, že prostě musíte zbystřit a že si to musíte zapamatovat dobře. Takže středověká společnost je feudální společnost. Je hlavně prostě feudum, prostě ty kasty, církev, šlechta a ten zbytek, rolníci a zloději a tak. Hudebníci mají vlastně poddané postavení až na například třeba ty minnesängery nebo trůvery nebo trubadury, kteří cestují a jsou úplně svobodní, ale ti taky se snaží dostat do šlechtických sídel a prostě hrát jim ke stolu, ke žraní a tak. Takže víceméně hudebníci nejsou svobodní. Feudální hudba je tady pro šlechtu, církevní duchovní hudba a ještě vedle toho z začátku středověku je tam ta byzantská kultura, kde se zpívají tropária a prostě tak na východě. Až do vrcholného středověku je to všechno hlavně improvizované a bez zápisů. Všude je anonymní autor i interpret, kterému se říká kurňa, kterému se říká musicus. Autor i interpret v jednom je to anonymní. Musicus. Musicus, zapamatuj si to. Musicus. A jo, jsou tam hlavně vokály, vokální hudba hlavně. A instrumentální hudba je vlastně jenom pro tanec a zábavu a v těch šlechtických sídlech. Jo, takže jdeme na křesťanské zpěvy, na křesťanskou hudbu. Jádrem křesťanského raného zpěvu se stal starožidovský liturgický zpěv. Žalmy. Zpívají se žalmy a různé texty z Bible. Žalmy například Magnifikát. Magnifikát. OK? To je prostě starožidovské liturgické zpěvy. Magnifikát. A taky rané jádro křesťanského zpěvu jsou helenistické hymnusy z helenistického období v Řecku. Například hymnus z Oxyr Hinchů. Hymnus z Oxyr Hinchů. Alright? Z Oxyr Hinchů. Helenistický hymnus převzatý křesťanstvím z Oxyr Hinchů. Jsou vlastně různé liturgie, různé typy liturgií křesťanských hraných zpěvů. A v Itálii je to liturgie římská ambrosiánská. V Itálii římská ambrosiánská. Ve Francii je to galikánská. Francouzská galikánská a ve Španělsku je to španělská mozarabská. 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 Ve 16. století vytvořil Řehoř Veliký, Řehořův antifonář závazny po Evropě. Takže 16. století Řehoř Veliký vytvořil Řehořův antifonář závazny po Evropě. A vznikla v Římě Schola Cantorum, což je Schola Cantorum, Schola Cantorum, škola pěvců, kteří pečovali o správný přednes těchto
songů. A jdeme na to, jdeme na gregoriánský chorál. Přišel na prostě do světa gregoriánský chorál, což je jednohlasy římskokatolický zpěv bez doprovodu v latině. V rytmu slov, vlastně rytmus je v rytmu slov a má tento gregoriánský chorál průběh v deklamací. V deklamací. V deklamací. Při mši. Mše má prostě části, které jsou stálé. To je ordinarium a části, které se mění podle roční doby, podle nálady a tak. Což jsou propria. Takže ordinarium stále a propria jsou měnící se mši, části mše. Vlastně ještě do toho ordinaria a propria mezi to se vkládaly různé textové vsuvky, kterým se říkalo tropy a složitější sekvence. Tropy, jednodušší a složitější sekvence. Například Victime Pascali Laudes je velmi slavná sekvence, kterou si musíte pustit. OK. Vlastně gregoriánský chorál ovládl z center Cáchy, Santiago a Galen celou Evropu. Později ho Palestrina ještě víc prokomponoval a dal ho do více hlasů. Takže centra gregoriánského chorálu, ze kterých to ovládlo celou Evropu, jsou Cáchy, Santiago a Galén. Cáchy, Santiago, Galén. OK? Jo, vlastně druhý melodiky od nejjednoduššího zpěvu v tom gregoriánském chorálu. Recitace, silabické zpěvy, pneumatické zpěvy a melismatické zpěvy. Recitace, silabické, pneumatické, melismatické. Melismatické jsou nejsložitější, jo. Používaly se módy převzaté z helenismu Řecka. Prostě dorsky, jonsky, frigický a tak dál. Tyhle módy a tyhle věci z Řecka převzal Boethius. Boethius. Boethius převzal z Řecka. Boethius. All right. Pak notací a solmizací převzal Guido z Areza. Guido Areza. Solmizace, notace. Guido z Areza. A tenhle Guido z Areza udělal notaci vlastně, jo, no, se zabýval tou notací. A notace gregoriánského chorálu tak všeobecně se řadí od nejstarších po nejnovějších. Prvně neumová, pak byla chorální, pak byla menzurální, měřená, prostě rytmus a tak. Prvně neumová, pak chorální a nakonec menzurální, což byla měřená a používala se při více hlasů. Jo. Vznikaly také různé duchovní lidovky, například Hospodine, pomiluj New York, N.I. a taky byly prostě v křesťanských prostě prostředích duchovní hry. OK. Dále tady máme šlechtickou hudbu, která se řadí na vokál, instrumentál a tak. Jo. Takže ve vokálu se zpívaly různé eposy v prostředí šlechty. Různé eposy o významných bitvách například, nebo taky chvalospěvy, žalospěvy, prostě když někdo chcípnul. A taky dvorská lyrika od 11. století. Od 11. století. Takže vokální eposy, a od 11. století dvorská lyrika, od 11. století dvorská lyrika, zpívaná hlavně o rytířích.
Rytířích. OK. Instrumentální skladby byly... Kurna. Jsem se včera pobil s jedním nějakým... borcem. A bolí mě za krkem, tak se omlouvám za přerušení. Alright. A jdeme na instrumentální hudbu v prostředí šlechty. Instrumentály byly improvizované, byly hrané hlavně potulnými hudebníky, kteří hráli různé druhy písní, milostné a epické šanzony, pak taky pastorely, což byly písně nízké lásky, nebo taky smuteční lamentace a taky taneční balady a dancey. Šanzony to je, že oni hráli a k tomu zpívali. Také estampidy byly taneční prostě balady a dancey a estampidy. Ale od 14. století má šlechta stále soubory a stále tance, má už prostě stále soubory, kteří prostě cvičili a tak. Před 14. stoletím to byli ti potulní hudebníci, estampidy, šanzony, pastorely, lamentace a tak, a balady a dancey s těma estampidama taneční. A ti potulní hudebníci se jmenovali trubaduři, truveři a minnesängeri. Ve Francii byli trubaduři a truveři a v Německu byli minnesängeri. Ve Francii byli trubaduři na jihu a truveři na severu. Trubaduři kladli větší důraz na text, kdežto truveři kladli důraz na melodii hlavně. Trubaduři, tam byl slavný Willem z Akvitánie. Trubadur Willem z Akvitánie na jihu a na severu truver Richard Lví srdce. Na severu Richard Lví srdce. V Německu byli minnesängeri, kteří byli taci více zjemnělí a zreligiovnější, více religie, více náboženská spjatost tam byla. A byl tam Němec minnesänger Hans Sachs, který byl měšťan. Hans Sachs, měšťan minnesänger, hodně toho napsal. OK, tak to bychom měli k těmhle borcům všechno a jdeme do Česka. V Česku máme oficiální církevní hudbu, kde vlastně kvůli zvěrozvěstům Cyrilovi a Metodějovi staroslověnská ve Sázavském klášteře, kvůli zvěrozvěstům staroslověnská v Sázavském klášteře, ale tu brzo nahradili Římané, římská, prostě římskokatolická církev, kde se skladali, kde byly různé, teda neskladali, prostě kde byly různé zpěvníky dochované z té doby, máme misály a antifonáře, římské misály a antifonáře. Jo. A pak tady byli ještě husité, kteří prostě všechny vydrtili a také ty jejich písničky jako Kdož jsou boží bojovníci, anebo Dietky v hromadu si sedněme a tak. Kdož jsou boží bojovníci, husická píseň, a Dietky v hromadu si sedněme. Dietky v hromadu si sedněme, husické. A jinak lidová a světská duchovní píseň, například Hospodine pomiluj ni, New York, asi Hospodine pomiluj ni a Svatý Václave. Odtud vlastně z téhle doby, no to vám povím pak, ještě tady byl například gregoriánský chorál velmi pěstován, nejvíc v Pardubicích u Arnošta, a v Praglu ve svatém Vítovi v chrámu svatého Víta za Karla IV. Takže gregoriánský chorál v Pardubicích u
Arnošta a v Praglu u svatého Víta za Karla IV. Pak ještě tady třeba z téhle doby máme jistebnický kancionál, kde jsou různé ty písničky. A z těchto vlastně, z toho období, z těch textů a tak, je i hodně, pochází hodně symboliky, berou si symboliku v moderní hudbě, naši moderní skladatelé. Prostě, já nevím, kdo všechno, prostě moderní hudba, symbolika, ty texty převzaté a tak. Například meditace na chorál svatý Václavé nebo tak. Jo, a pak tady máme taky ještě potulné hudebníky, kteří skládali dvě formy. Lejchy a strofické songy. Lejchy a strofické songy. Lejchy a strofické songy. Potulní hudebníci. Lejchy a strofické songy.